Ahoj, dobrý den. Vítejte u dnešního zimáku. Je tu se mnou Honza Denemark. Zdravím, díky chlapi za pozvání. Pavel Ryšavý. Ahoj, já taky děkuji za pozvání. A já jsem Ondra Kuchař, budu vás dnešním dílem provádět. Budeme se bavit o čtvrtfinále, o semifinále, linka jednoznačná, hokejový playoff, tip sport extraligy. Tak kluci, jak jste si užili? Předkolo jsme řešili minule, takže pojďme ke čtvrtfinále. Musíš jmenovat. Jsme tady dva, musíš hned říct jméno. Na koho to míří? Jak chci spere toho slova? Dneska je to velký, proto jsme tady tři. Souhlas. Abychom obsáhli co nejvíce sérií, protože každý se věnoval trochu něčemu jinému, tak jsme tady dneska ve třech, je to velký, bude to snad svěžná jízda, kluci, perte se o slovo, kdo ho chce jako první. No mě hlavně bude bolet krční páteř, protože jsem tady na tenise, hele, ty mezi váma. Ty jsi právě ten tvrdý center, který bude hrát dopředu dozadu. A... Tvrdý center. Dobrý, takže já budu takovej Jakub Lev a konec předčasně, jo. To hraješ ale jako bez zranění, to je dobrý. Když už jsi takhle začal konec předčasnej, tak, to, tak se do toho pojď pustit. Tím jiným začít, než koncem vítěze základní části Hradce, jo. Za mě šok jako blázen. Pro nás taky podle našich typů jako, před čtvrtfinále. Hele, podle mě jako reálně vůbec nešlo čekat, že Hradec vypadne s Bolkou, která si řekneš utáhaná, 56 zápasů hrajou strašný prd. Nebyl jediný důvod se domnívat, že Hradec nepostoupí. No a to je ta krása playoff. Ono si to celý úplně otočilo. Na mě působil třeba i Radim Rulík, trenér, že vlastně absolutně jako netušil, co se stalo a proč. Jako sám nečekal, že podle mě sám nemohl vůbec čekat, že ten tým se takhle nakopne a bude takhle strašně dobrý. Jako po postupu, že v tomu furt jako nebyl schopný uvěřit? No já jsem se ho ptal po druhém zápase, jako jak je možný, že mají tolik sil, protože jako já vím, že jeho týmy jsou hodně natrénovaný, že jsou fyzicky nabušený, ale vem si, že oni fakt hráli pětizápasovou sérii z Plzní, jeden zápas odpočinek a pak máš víkend s Hradcem, který hrozně jezdí, který má to založený na bruslení a oni Hradci prostě stíhali. Neměli s ním žádný problém, že jo? A on jako říkal, no tak já nevím, jako co, já už vlastně nevím, co přijde, že jo? Už jsem zvyklý jako nic moc nečekat. Jo? A ta Bolka teda, jasně, Kašper Krošel je. To je prostě démon, naprostej. Já jsem titulek Krošelnátor. Krošelnátor, to se muselo dát, jo. A Miloš Kelemen, další fantastický hráč, který fakt ti dá, nevím, gol z autobusu, z bufetu, z čehokoliv. To je Adam Lacek, vedle mě kolega křičel, tyjo, že to byla jednou byla akce dva na jednoho jedou s tím s Eberlem a ten říká, to, kdyby mu to dal i na hlavu, tak mu tam prostě hlavu bouchne do brány. Prostě jemu to tam spadne. Jo, to je jako to měl Slavkovský na mistrovství světa. Ten dával gól z fronty na hotdogy. Hej. Hej. A i Miloš taky. Miloš má takovou formu. Jo, chytil, nebyli spolu na pokoji třeba? To nevím, člověče. Ale minimálně v týmu spolu byli, takže to se taky jako... Jako nakazil ho Slavkovský, určitě. Máme titulek, to je dobrý. Jako nechte se nakazit od Slavkovského, stojí to za to. A za mě teda taky skvělý hráč série Martin Pláněk, protože ten bude celý úplně modrý, kolik pochytal puku na sebe. Jo. To jako, není to úplně vidět v tom zápase, ale když se na ně třeba zaměříte na jeho hru, oni hodně střel zblokovali, jasně Krošil chytal skvěle, ale Bolka obětavě vyhrála, hodně střel zblokovala a Hradec byl jako jalovej, no, hodně. Mě zajímalo, že z hlediska, jsme se tady povídali předtím, že jsou týmy ty nejšpičkovější v celé soutěži, že se jim chtějí vyhnout Hradci a přitom těch pět zápasů jako tak nějak proteklo, jako že člověk ani nemrknul a oni se ani nestili do té série jakkoliv dostat. Že, mám vlastně jedinou otázku, jestli vůbec pro ně bylo ten fakt, že byli první, jestli je to natolik svázalo ruce, nebo zkrátka to je prostě reálný obraz toho, co se odehrál, že Bolka byla zkrátka lepší. Hele, já tam mám jako jednu takovou myšlenku, že podle mě oni měli trošku pech, že trefili zrovna Bolku, která opravdu je hodně založená na tom pohybu a na kondici. Že já si myslím, že kdyby chytli Vítkovice, Olomouc. Plzeň. A to vlastně, tam tak nevycházelo. Plzeň moc chytnou nevycházelo, jasně, sorry. Ale jako kdyby chytli kohokoliv z toho spodku, tak si myslím, že by rozjezdili, nakopli by se, sklidnili by se a třeba by teďka v semifinále asi byli. Spíš by semifinále byli, takhle. Věřil bych tomu. Ale ta Bolka, spíš je to o té Bolce, já jsem jako nechápal, že ta Bolka v sobě našla ten poklad, že jako je to ten playoff tým, že začali hrát ten totální playoff jako hokej, že začali dávat góly
ničeho, nebo z málo... Z bufetu. Z bufetu, přesně tak. Jo, klíčový moment určitě dva. Když oni prohrávali ve druhém zápase 0-2, otočili to a vyhráli utkání a 1-1 na série, to bylo po druhém zápase, kdy vlastně mělo to být 2-0, teoreticky si řekneš, protože jasně, že to Hradec pustí. To jako, to bylo blbý. A další. Aleš Jergl, nájezd. A další Aleš Jergl nájezd, jo, protože otevřená brána tam na tebe kouká, to bylo prostě už tu chvíli říkat zadarmo a najednou Krošelnátor tam prskne levej beton, jo. To prostě, vem si zákrok na břiše, jo. Počkej, to je naprosto legitimní milovník Dominika Haška. No já vím, já jenom jsem chtěl... Celý tohle podle něj, škoda, že nemá i tu jeho helmu. Zmínit, že vlastně pro tyhle ty přezdívky je dobrý mít i to jméno, jako na to. Že tohle tak jako jazykově Krošelnátor. To si musíš upravit na Krošelnátor. Jo, jo, vyškrtnout ty. No jasně. Dobrý. Tak jo, tak Krošelnátor. Krošelnátor. A jako naprosto top. Nejlepší hráč série? Hele, já bych právě volil Gašpera. Jo, ne Miloše. Protože on ten Hradec tam fakt jako vyloženě zmučil, strápil. Třetí zápas, prodloužení, ten Hradec hrál fakt v tu chvíli skvěle. A to byl ten Hradec, na který jsi byl zvyklý ze základní části, ale on to všechno pochytal, všechno měl. Jo, tam cítil v tom třetím zápase, že tý Bolce trošku dochází ta šťáva, tak jsme říkali, a je to tady, není. On to vychytal a Bolka se zase nějakým způsobem nafoukla a od čtvrtého zápasu zase frčelo dál. Když jsme se s Pavlem bavili s jedním bývalým špičkovým hokejistou před začátkem playoff, tak ten říkal, že Hradci nevěří z důvodu toho, že má hodně cizinců. Že na to můžou dojet, tak si říkám, jestli z tvého pohledu to mohlo hrát nějakou roli třeba, že už prostě ty kluci se možná viděli z části trochu někde jinde, nebo to vlastně úplně neviděl. Já si myslím, že tohle je hrozně jako individuální. Když si třeba vidíš, jak hrál Jeremy Blaine. I Krošelnátor je cizinec. Přesně tak. A Miloš Kalman taky. Miloš Kalman taky. Hej. Ale jako třeba Jeremy Blaine podle mě byl jeden z nejlepších hráčů série. Jakým stylem on je schopný číst ty situace, když je pod tlakem, tak jenom odpálí puk, protože ví, že by to byl strašný průšvih, ale když se to dá jen trošku risknout, tak je schopný přejít přes dva hráče, vymyslet něco. Ten se mě třeba líbil hrozně. A je to cizinec. Jo, spíš tam problém je, že hrozně špatně, jako dal třeba dva góly v prodloužení, nebo v powerplay, ale třeba špatně hrál opravdu Smoleňák, protože Radka Smoleňáka se vůbec nepodařilo dostat do hry. Tam vyniklo to, že on je špatný bruslář, že opravdu je pomalejší a pokud to lítá okolo něj, tak on si nezahraje, on tam není. Pokud ho nedostaneš na brankoviště, tak Radek Smoleňák tam není. Kdyby snad jednou trefil tyčku, myslím, že to byl čtvrtý nebo pátý zápas. Ach ty Oksanen, taky nebyl vůbec, nevyšlo mu to, ani trochu. Jo. Tak byl někdo, kdo zahrál standard z základní části, z forwardu třeba? Hele, standard zahrál ten Jergl v útok s Peretem a Klímou a standardní vlastně byl i v tom, že měl hodně šancí a dal málo gólů na to, kolik měl šancí. Takže opravdu standard to byl, protože třeba bratři Klímové, za mě fantastický nadstandardní hráči, který, já bych o ně stál, ať získají český občanství a jdou do nároďáku a zkusit je tam. Stálo by to za to, protože ty chceš ten drive, ty chceš tu rychlost. Ale jako pořád na to, jak jsou hrozně jako rychlí a jaký mají schopnosti, tak těch gólů dávají strašně málo. Kevin se teda zlepšil, jasně, ale Kelly má fakt jako hroznou rezervu v tomhle. No a jinak standard moc ne, no. Ten tým šel jako bruslil, snažil se, ale jako nebylo to ono. Možná poslední věc k této sérii. Co Hradci, kudy dál? Čeká tam ten tým velká obměna kádru? Měli by to postavit jinak než kolem Radka Smolňáka a těchto typů? Hele, tam je určitě věc v tom, že ten Hradec není úplně... Hradec, co se týká finanční možností, tak to nejsou Pardubice. Takže tam se nerozsype prasátko, tam se budou znova řešit nějaký levný nákupy nebo levnější nákupy. Budou mít určitě prostor na jednoho velmi dobře zaplaceného hráče, když skončil Ahti Oksanen. Takže jeden nadstandardní hráč, jednoho můžeš přivíst a tam hodně spíš záleží na tom systému, na tom stylu hry, který chce hrát Tomáš Martinec. Ale z mýho pohledu určitě nastal čas přemýšlet o tom, jednak Jakub Orsava odchází, to je přesně ta skupina těch hráčů. Petr Koukal odejde, nebo ten bude mentor na farmě v Kolíně. A myslím, že nastal čas se těle hráčů, řekneš si, jakoby postupně odcházet, i Radka Smoleňáka. Jenže problém je, že Hradec nemá kým nahrazovat z vlastní líně. Že vem si, jak dlouho ten Hradec už hraje extraligu a koho do té extraligy jako dostal. Má tam, jo, jasně, Radovana Pavlíka, který hrál v Kometě. Teďka, co se týká obránci,
Jo, to je zajímavý, to je hrozně zajímavý dělník, ale na tom nebudeš ten tým stavět. A máš tam Šaldu s Gasparem do obránce, Šalda odchází do Litvínova nejspíš, takže ten jde pryč. Na to, že Hradec je dlouho v extralize, tak by měl mít svý vlastní hráče a nemá. To je opravdu problém. Je tam třeba Patrik Miškář, který je na hraně sestavy, který jako je fakt na hraně extraligového hráče a prvoligového. Tohle to vnímám jako největší problém Hradce, že vize, jak hrát hokej, je dobrá, kterou tam Tomáš Martin srazí. Mm-hmm. Jenže trouble je v tom, že do toho vždycky musí hráče koupit. Nevychovaj si. Asi můžeme jít teda do Slezska, kde vzešel soupeř pro Mladou Boleslav. Z derby Moravskoslezského postoupil jednoznačně Třinec, který porazil Vítkovice 4-0, nedal jim žádnou šanci. Tady my si můžeme odechnout, protože tady máme experta, takže... Já se mé stahu od stolu takhle. Teďka přijde dlouhý monolog. Nebyla to jasná záležitost. Viděl jsem těch zápasů několik. Vítkovice dobývali, snažili se útočit. Třinec si počkal na šance, buď vedl, nebo to ve správný čas otočil. Výborný Ondřej Kacetl, který za 4 zápasy pustil 3 góly. Správně jsme trefili, že on bude ta brankářská jednička, se kterou půjde Třinec do play-off. A jinak byl to hokej takový, jaký od Třince očekáváme. Takový, jaký hrajou poslední roky. Dají gól, zatáhnu a nikoho tam nepustí. Takový hokej, jaký jim přinesl úspěch. Připadá mi, že jsou v tom ještě jako možná rok od roku jako lepší a pečlivější, propracovanější. Vybírají si skvělé typy hráčů. Překvapilo mě, že třeba Bakoš přišel a hraje čtvrtou lineu pořádně. To je ono, já jsem si říkal, když tenhle útočník přijde, že to bude další totální hrozba, zbraň, hráč pro první, druhou lineu, pro přesilovku, jasně. Není to tak, no. Nepustíš ho do těch pozic, no. Nebo nepustí ho. Trenér Varaďa není z jeho příchodu nadšenej, on o něj tolik úplně nestál. Promiň, a myslíš, že on tam je třeba jako rezerva, kdyby se třeba zranil Martin Růžička, nebo něco takového, protože byl ten hlavní důvod, proč, no, logicky, proč přišel? Logicky by ta rezerva měla být. Je otázka, jestli by ho tam Václav Varaďa na tu pozici dosadil, nebo by tam radši sáhl po jiném hráči, ať už Michal Kovařčíkovi, Chmělevském nebo dalším, že tam těch hráčů i v těch jako nižších řadách je více, kteří jsou schopni dát gól, ale jo, určitě, Bakoš podle mě to má v sobě, že jo. Známe ho dřív z Liberce, z KHL, výborný hokejista, který je schopný dát spoustu gólů. V Třinci zatím koukal jsem, odehrál několik zápasů, nechci kecat, že dal jeden gól, je snad -6 v plus minus, nedaří se mu. Uvidíme, popravdě jsem dál zvědavý, jak bude vypadat, když se přesunu do semifinále, jak bude vypadat ta série s Boleslaví, že jo, protože jasně, Boleslav byla 11. říkám to správně, po základní části, takže v podstatě by to mělo být jednoznačné, což ale mělo být už samozřejmě s Hradcem. Jako čekáš tady, že to bude 4-0 v podstatě, jako papírově. Na druhou stranu, když si vezmeš rok zpátky. To jsem přesně chtěl říct, no. Jo, byla to přesně série, kde se Třinec natrápil úplně nejvíc celým playoff, že jo. A byl to velice podobný tým, to Boleslav se až tolik nezměnil, takže já myslím, že i ty hráči můžou jako nabít tímhletím sebevědomí. Zkrátka budou mít sobě tu vědomost toho, že na Třinec mají, že ho jako porazit můžou. No, určitě zvlášť, že jsi 14. místa a šmikneš první celek po základní části. To se pak už pak věříš, že je všechno možný. A odpočnul asi tabulka. Já jsem na ní zvědavý, jak bude teďka vypadat, když si fakt dala regeneraci nějakou. Možná to nebude vyhovovat. Já myslím, že jo, to potřebuje sůl. A co si budeme říkat, že jo, loni to šlo do 7 zápasů, ta série je vzájemná. A nebýt chyby rozhodčích, nebo několika chyb rozhodčích, tak by Boleslav dost možná postoupila, že jo. Tam je vyloženě obrali, Boleslav dala regulérní gól Byčevskisem, který byl odvolaný pro údajné postavení hráče v brankovišti. Na konci možná si to pamatujete, break Byčevskise, hákování jako svině, neodpískáno. Tak popisuje tuhle série, takže musím mluvit trošku po jejich. Já bych to tam taky nechal. Dál bych ho už nepouštěl. Uzdu přitáhnout zpátky. Proti útok Martin Růžička dal gól na 1-0 a pak další 2 góly do prázdné branky, takže tam... To potom bytrysko emoce má na závěr, že jo, ze strany Pavla Patery. Pavla Patera říkal, že to byl hnus. Že dobýval se tam ve vrátkách po rozhodčích, čapl ho tam pocem kam jdeš. Dostal za to trest dokonce utkání za tohle pocem kam jdeš. Takže... A vlastně dělal takový to, na co byl zvyklý z hráčské kariéry, viď, pocem kam jdeš. Je to tak, zůstal mu to. Přenesl to jinam. Akorát nešel do backendově blafáku a šel rovnou jako straight po rozhodčím, takže... tady jsme zvědaví. Dáme rovnou tip, jak podle nás dopadne série Třinec Mladá Boleslav? Ale jo, jdem do toho.
4-1 Třinec. 4-3 Bulka. Uf. Já jdu do překvapení. Pavel. Já jdu do překvapení. Ne, já jsem tu Bulku viděl. A jako bejt Třincem opravdu si ji bojím. 4-2 Třinec. Hele, víte, co je super? Že aspoň někdo se trefí toho postupujícího. To je dobrý. Proto jsme tady ve třech. Já bych tomu chtěl říct, že jsem ve čtvrtce natrefil 3 ze 4 postupujících. Já bych nechtěl říct nic. A u Hradce jsem říkal, že Boleslavě hodně potrápí a řekl jsem, že postoupí Hradec 4-3, takže já bych si uznal vlastně ten čtvrtý, že jsem v podstatě trefil. Netrefil. A samozřejmě naprosto přesně jsem trefil typ 4-1 v sérii Sparta Liberec. Kam se teď přesouváme? No, počkej, ale já bych ještě k tomu Třinci, já ještě takový jeden... Pavle, my už jsme ale u série Sparta Liberec. Ne, ty jsi mi vůbec nepustil ke slovu, hele. Ondřej Kacetl, jako, mě fakt jako přijde hrozně zajímavý na něm, že vem si, jaký to je kolos, jaký to je megaklub a vlastně druhý playoff za sebou ti jede, jakoby, když si vybavíš to, jak on tam přišel, brankář z nouze, vem si, že... Tenkrát ho vyhodili. Pardubice ho nechtěli, jakože pro ně naprosto neperspektivní, že je k ničemu. Kometa zjistila, že to je golman číslo asi 8 nebo kolik pro ně, že jo. Prostě nedali mu. Oni jsou známí, tím tam mají víc těch chlupů do brankoviště, takže. No, jako tam to taky netrefili, najednou se tak jako nějak jako zjevil v Třinci a najednou ty máš z něj pocit, jakože on se v tomhle věku jako naučil chytat. Jo? Je to dobrá cesta, jako z C-čka Komety přes Přerov, Rules, že jo? Prostě. Ale jasně, já si ho pamatuju z Pardubic, viděl jsem ho hodně často. A třeba v sezóně, kdy tam trénoval Miloš Holaň, tak on měl fakt jako fantastickou základní část a chytal jako skvěle. A tomuhle se jako, tohle to je vlastně to, co předvádí v tom Třinci. Ale asi je zajímavý to, že jemu sedí fakt ten Třinec, asi to, co s tím golman má jako často problém, že tam na něj jde těch 20 střel. Jo. Je fakt, že na konci základní části byl Třinec horší, tam jako ten golman měl dost práce a on chytal taky dobře. Asi ale překvapení, že Třinec má že jako dvojku Marka Mazance, luxusní dvojka, kterou jsme čekali, že tento v brankoviště v Třinci ovládne a že těžko bychom před sezónou čekali, že on bude se jedna střílečce v této fázi sezóny. Jasně. A vypadá to, že Ondřej Kacetl přitom píše další ten svůj fantastický příběh. Můžeme, Pavle, na Sparta Liberec? Ale teď pojď. Díky moc. Sparta Liberec, série 4-1, té jsme se věnovali primárně s Honzou. Byli jsme na všech zápasech. Tak Honzo, 4-1, ty jsi typoval, myslím, trošku jinak. Ano, já jsem to teda trefil naprosto přesně, tady mi jenom dáme prostřih z toho. Výborně, díky. Ale náhody se taky občas dělám. Já se nechci vůbec, já se nechci... Tahle ta arrogance, ta povýšenost, jo, ty dostaneš prostě teďka asi takovou čočku. Já se vůbec nenechám tyhle mediální války zatáhnout. A kde je ten mladej, co tady byl minule? Zeptal jsem mě na to. Co říkáš? Kde je ten mladej, co tady byl minule? Nebo jak byla ta věta trenéra Jendače? Pane Denemark, zajímavá se tady říkám. Já slyším, že tady už se fňuká a kňourá vedle mě, tak... Já jenom konstatuju. Ale mě to něco připomíná, tohle nevím co, člověče. Já bych chtěl říct, že to byl neregulární ten třetí zápas. Ten tvůj typ byl neregulární. Ten tvůj třetí typ byl absolutně neregulární. Ten byl naprosto přesný. Tak Honzo, jak jsi užil tuhle sérii? První zápas byl docela klidný, pak se to trochu rozjelo, že? Právě do emoční stránky. Bylo to klidný z hlediska naší práce. Jako z hlediska toho, co se dělo na ledě, to bylo. No i na ledě první divočina. Zápasy. Jako první zápas 7-0, že jo? No právě, tak tam, to, jako to je dobrý, to je divoký. Jako. Myslím to spíš do pohledu emocí a toho, jako no to určitě, toho jako... co chceš, toho, co čekáš od play-off. Jasně, byl to takový tichá předehra toho, co se bude dít potom jako v hlavní fázi. Zkrátka první dva zápasy, což uznali potom ty dvě strany, že jasná záležitost, dominance Sparty, což jsme potom i dokazovali na nějakých číslech, že to bylo až jako nedůstojný do jisté míry pro čtvrtfinále, že to opravdu z hlediska těch šancí vytvořených a počtu střel z nebezpečných pozic a tak dále. Totální dominance Sparty. Úplně ale odstřelený. 7-0, 3-2. Ale už v tom druhém zápase to trošičku začalo vyrovnávat s tím, že Liberec se zvednul, tak ono taky není div, protože bylo to, jako nemohl si jít níž po tom prvním utkání. No a třetí zápas ten to odšpuntoval. No. A já musím teda zpětně říct, že oni ho prohráli za velmi kontroverzních událostí. A musím říct, že teda nabídnutou situaci Patrik Augusta využil dokonale. Tím, že zkrátka i přes hrozbu pokuty, která mu teprve přijde, ještě ji nedostala, si jsme se ptali poslední víkend, tak byl prostě zádema v rohu, zoufalej a začal se prostě všechny zbraně, které po ruce měl, tak je vystřelil do éteru. No. A bylo to teda taková jedna z těch psychologických válek trochu, rozhodit toho soupeře jakýmkoliv způsobem se dá a myslím, že bylo hrozně fajn, že jsme oba dva mohli být u toho, že jsme to sledovali opravdu jako z té první osoby, protože
tam ten problém s rozhodčíma byl, ty emoce na tom ledě byly gigantický. A první otázku směrem k rozhodčím, teda jsem ještě nedostal zodpovězenou a u druhého respondenta už jsem měl teda větší štěstí, který teda je pravda, že Patrik Augusta tam přišel s tím, že jako tam, věděl, co chce říct. Věděl, co chce říct, tak no. A tam je asi i důležitý, že Josef Jendrič se chytil, že jo? Chytil se poměrně snadno. Poměrně lehce. Přišel po čtvrtém zápase a začal sám se schánět po Honzovi, kde je, že Honza byl ten, který se optal na otázku, na výroky Patrika Augusty, kdo začím, jestli k tomu má po třetím utkání. Josef Jendrič co říct. V té chvíli neměl, po čtvrtém zápase už měl. Slyšel jsem něco o nějaký mediální válka nebo něco takového říkal, ne? Že ten zápas čtvrtý, který Sparta prohrála, tak údajně k té prohře měla dopomoct i mediální válka, kterou rozpoutal Patrik Augusta. Nevím, nakolik je, co je na tom pravdy. Nepochopím. Myslím, že hráči ze Sparty jako věřím, že těch se tohle nedotkne, ty si řeší svoje, ty si řeší hokej. A co říkají s prominutím plácají trenéři do médií, tak je jim úplně jak burst, protože... Hele, to si nemyslím. Já myslím, že hráči byli od tohohle dost jako... Distancovaní. Odstřížený, že si fakt hleděli svýho. Myslíš, že se to k ním nedostane? No dostane určitě, jako to vím, že si to přečetli, to i sami jako říkali, že... Ale já jsem se na to ptal po posledním zápase pátým Adama Poláška a Tomáše Pavelky. A ty mi řekli, samozřejmě jsme to jako četli, ale jako zasmáli jsme se tomu a co s nimi víc můžeme, jako to není naše věc, my jsme to neříkali, soupeři hráči to taky neříkali, je to mezi trenéry, my jsme tohle neřešili. A teď je otázka, myslíš, že třeba tuhle nervozitu, kterou pak třeba jako trenér Jandač nějakým způsobem, jsem z něj po tom čtvrtém zápase jako cítil hodně, že ji přenes dolů, do kabiny? To je otázka. Myslím, že ta kabina už je možná natolik jako zkušená, že si tohle dovede jako odfiltrovat a pohlídat. Na druhou stranu, Josef Jendrič byl možná trochu nervózní, spíš pro mě ten pocit byl jako naštvání. On byl fakt naštvaný a z něho jako stříkaly emoce. Na druhou stranu ono tomu dost i pomohlo, tomu, jako to je třeba férově říct, a ty jsi to potom i psal, že v tom čtvrtém utkání byly zase jako chyby rozhodčích na druhou stranu, který poškodili Spartu, že jo? Takže to pro něj hrálo asi roli v tom, že potom vybouchnul jako s nás frustrace. Že ve třetím zápase je prostě regulární říct, že okradli Liberec a ve čtvrtém zápase velmi jako byly tam dvě situace, které okradly Spartu. Jasně, takže po tom zápase mě tam ten soupeř prostě kňourá a najednou oni seknou mě. On se mě i zeptal vlastně upřímně, jak se mi pozdával výkon rozhodčích a já jsem mu jako upřímně odpověděl, že to bylo vyrovnávání jako vah, určitá kompenzace, jako kdyby se prostě měla vyrovnat rovina, což je vždycky špatně, že jo? Ty nemáš nic kompenzovat, to je prostě nový zápas, pískáš tak, jak bys měl, rozhodně nikomu nic nekompenzuj. A je třeba, aby to tady zaznělo, ale jsme se shodli úplně všichni, že těm emocím, které vlastně pro tu sérii byly super, ale pro ten jako podivný vývoj v těch zápasech prostě přispěly výkony rozhodčích. Který byl fakt špatný. Který byl špatný. Tak jako tam ty výroky, ale ono to přesně začíná tím, že ten rozhodčí odpíská jednu věc, nebo respektive třeba neodpíská. Tam byla vysoká hůl na libereckýho hráče, neodpískaná, další faul neodpískaný. Rozhodčí si toho všimne, uvědomí si to, pak to dávají na kostce, že ho několikrát podívá se na to, tak teď už jsem a už se to veze. Už to otočí na jednu stranu, kompenzuje na druhou. A snaží se, mám pocit, že se sudí snaží za každé okolnosti, aby byl stejný počet vyloučených. Přesně tak. A to mě přijde úplně jako neuvěřitelné. Bizardní. No. Jak se můžou snažit třeba v sérii Třinec Vítkovice, kde Třinec byl ten, který byl často na puku, byl ten kreativnější, to přece není možné udržet, aby bylo nutně na vyloučení 3-3 po zápase. Je to špatně, pak se zvrhává do úplných jako... fakt se Spartou to bylo občas Liberec nebo sumo hokej. Držení mantinelu, jako... Ladislav Šmíd, obrovský respekt za jeho kariéru, úžasný hokejista, každý by ho chtěl mít v týmu, takovýho chlapa, lídra, jako příkladnou osobnost, ale co jim procházelo na ladě, to bylo neuvěřitelné. Na druhou stranu, ale počkej, je to jeho chyba? Ne. On přece jde hledat tu hranu, určitě, jasně. A když je rozhodčí slabý, nevěří určitě. Si, a tu hranu mu dá jinou, ještě vlastně ostatním hráčům, tak zkoušíš, kde je, že jo? On to i sám přiznal po sérii, že hrál na hraně občas i za ní. On to dobře věděl, on to nedělal, jako že by to byl hajzlík, který chtěl jako schválně jako do soupeře jet. Ne, naopak, on jako dělal to, co mohl, aby rozhodil soupeře a pomohl svýmu týmu tím, že jo? Což je naprosto jako logický a legitimní. Legitimní, přesně tak, souhlasím. No. A je férový i v tom, že to vlastně řekl. Samozřejmě skončila mu sezona, zároveň kariéra, takže byl v tom směru hodně otevřený, ale ten výsledek 4-1 jsem hodně rád, že ta série dopadla, jak dopadla, že vyhrál lepší tým. To je taky třeba říct, to je fakt, že Sparta prostě byla lepším hokejovým týmem
A je i férový, že ten dlouhý maraton v tom utkání číslo 5 nakonec se převrátil na její stranu, že se zasloužil na to utkání. Byla lepší. Jo, ale je tady třeba trošku možná i vidět takovou jako určitou i tu šedou pravidlovou zónu, na kterou si podle mě ty rozhodčí trošku hrajou jako v playoff. Jo? Mě to třeba i zaráží, když jsem třeba poslouchal experty České televize Davida Pospíšila s Mladým Antošem, tak jim se tohle jakoby, oni tohle schvalujou. A jak to myslíš šedou pravidlovou zónu? No, že jako... Můžeš a nemusíš. Jsou tady prostě jako ty pravidla, který máš ten seznam pravidel, tak ho trošku... Ohneš? Trošku vohneš, protože v playoff se něco nepíská. Mm. Jo? Že přesně jak jako právě tohle to říkali David Pospíšil s Milanem Antošem, že v playoff to víc pustíš. Jo? Jak jako víc pustím? Jako já s ním jako třeba nesouhlasím. No. Za mě prostě faul je vždycky faul. Jo? Pokud fauluju, já třeba víc bych pustil to, když na mě hráč bude v emocích řvát, protože jde o hodně. Tak ho nechám jako vykecat a nebudu mu za to dávat resty. Ale přece jako když někoho trefím hokejku do palice, tak je to stejný, jako když ho trefím ve 43. kole, že jo. Teda spíš o ty menší fauly, že jo, takový to předržení. No ale podívej se na slova Šmída, že jo. Přece jako ten rozhodčí to vidí a třeba si jako řekne, no tak je playoff, tak ho nebudu vyndávat. Ne, naopak. Jako proč tě nepošleš 4x za sebou do 3, protože děláš ten faul, jo, protože je to playoff, mně se to nelíbí. No a s tím souhlasím na jednu stranu, že já mám stejný názor, ale s tou šedou zónou si myslím, že pokud by to teda chtěli takhle zavést a bylo by to z hlediska hokejových nějakých pravidel, jakože se na tom shodnou, tak OK, ale držte to od začátku a všichni. Ale to je blbost. Je to hloupost, ale kdyby se proto rozhodli, ale oni to tak nedělají. Vem si, že ty ale můžeš hrát i přece tvrdě, můžeš jako přidat na agresivitě, na tvrdosti v rámci pravidel. Jasně, jasně. A jak říkám, já s tím nesouhlasím, ale i kdyby tohleto jako jejich domluva byla, že nějakou šedou zónu chtějí zavíst, tak to ale jako k této domluvě určitě jasně, nedošlo, protože ve třetím zápase bylo prostě 16 minutových trestů a ve čtvrtém byly 3. Jo, takže to je ten metr... Rozhodně neřekneš, že v tom jednom ty hráči dělali víc, vůbec to tak víc háčků no. A víckrát podrážili, než tam v tom. Ty hráči, jo. Si já to sami jistě, že byli trenéři, oni netušejí, co si vlastně dovolit můžou. Nevíš. Šmí to zkouší, co pískáš, komu pískáš, tomu to prošlo, ale ti hráči absolutně nemají tušení, co si za něco půjde ven a za tohle se nepůjde ven. My jsme to pak že těch 5 kontroverzních momentů i dávali do novin, protože některý prostě vyloučení byli, některý nebyli. Je jasný, že potom ty hráči jsou frustrovaní, trenéři taky. Jasně, vlastně z hlediska těch emocí, jak už jsem řekl, pro tu sérii jenom dobře, to vystříkne ven. A ten hokej to oživilo. Že fanoušci se do toho zapojili a bylo to, tím to je zajímavější. Ale pro ten hokej jako takový to dobře není. Já jsem si popravdě říkal po druhém zápase, kde těch trestů bylo velice málo, tak jsem si říkal, že to je možná správně, že to ty rozhodčí pouští, to nechávají hrát. Takže se ti líbí trošku ten názor. No, ale v porovnání s tím třetím vlastně, zápasem, jo. Ale vlastně pak mi došlo, že je to jako velká jako na úkor hokeje. Že to je na úkor toho, že ten hokej není tak dobrý a že my chceme vidět ty technický hráče, my chceme vidět hezký gól, hezký akce a tyhle ty fauly přesně, které oni přehlížejí, ano, jasně, nevstupují do toho tolik, někdo je pro, někdo je proti, i ty hráči sami v tom jako nejsou jednotní, popravdě, když jsem se s ním bavil, tak byla to na úkor toho, že těch hezkých akcí pak nebylo tolik a zkrátka těm technickým hráčům, kteří potřebují nebejt faulovaný a hrát v regulích v rámci pravidel, tak tím to nevyhovuje, že? Což je naprosto logický. Poslední věc možná bych ještě ťuknul výkony brankářů. Výborný Petr Kváča v celý sérii, byť jako střídal jednou, dostal docela dost gólů, tak podle on byl ten, který zabezpečil aspoň jedno vítězství Liberce. No, tam byl neskutečný. Řekl bych, že si jako říká pozornost národního týmu. Souhlas, naprostý. A on, i když Liberec měl ty slabý chvíle v sezóně, tak on je dost držel. To je nejlepší hráč jejich v sezóně. A myslím si, že to není dostatečně dobře natvrdo řečený. Že tam samozřejmě Šmíd, velká osobnost, Tomáš Filipy taky, teda pro mě roste, jako, že by se mělo uvažovat pro reprezentační kádr. Už za Miloše Říhy hrál a tam měl i docela důležitou roli. On byl na mistrovství, že úplně v roce 2016. Jo, ale to ještě tak jako podle mě tak významně nepůsobil. Prostě nebyl úplně ono. Ale právě pod Říhou, když hrál tu čtvrtou lineu, měl okolo sebe mladý hráč a byl hrozně silný centr, který tam řídil, tak jsem si říkal jako, tak jako... Tam to je, že on má smůlu na ty zranění. Ale a Petr Kováča zpátky k němu rozhodně pro repre, určitě by se o něm mělo uvažovat. Jako nejlepší hráč Liberce a v té sérii, co předváděl v tom zápase číslo 4, to bylo dechberoucí. Ta hala fakt stála na nohou a tleskala jenom jemu, protože ty zákroky byly úplně fenomenální. Na druhé straně Matěj Machovský a Julius Horáček. Tady jsem upřímně zvědavý, kdo nastoupí do semifinálové série jako první brankář. No, protože... Logicky bys asi čekal, že to vrátí zpátky na Matěj Machovskýho, ne? Já bych čekal, že to bude Julius Horáček. Fakt? Mm-hmm. A protože... nemůže to tu Spartu rozstřelit tohle potom? Já myslím, že ne. Že ne?
Myslíš jako hráč i... Ne, ne, myslím, že jako je, ti... spíš Machovský. Myslím, že tím jako začneš to, na čem ta Sparta skapala většinou, že rozhodíš ty golmany. Já bych řekl, že klíčový je to, že jaká byla domluva už před startem playoff. Aha. A tam se řeklo údajně, že když se prohraje zápas, tak další utkání začne ten druhý golman. Dopředu byli hráči, oba dva o tom věděli, takhle to bude. Ale trenéři z toho nakonec ustoupili, protože Sparta že prohrála zápas číslo 4 a ten pátý zase začínal Matěj Machovský, což bylo tak nějak jako proti té umluvě. Mluvil o tom i Julius Huránček po tom zápase, že ta dohoda zněla trochu jinak, ale on tam nakonec šel, že jo? Po čtvrtém gólu inkasovaný Matěj Machovský. Nakonec umluvu dodrželi. Odchytal si 80 minut. No, ten zápas odchytal víceméně. 75 minut strávil v brance, 35 zákroků. Odchytal více než jedno čistý konto, v podstatě, byť ho ve statistikách nenajdeme. Předat úžasný výkon a já si říkám, že pokud se budou tyhle ty filozofie a strategie Spartani držet, hlavně teda Petr Překryl, trenér brankářů Sparty, který on je ten, který určuje a volí brankáře, kdo půjde do branky, tak musí začít Julius Huránček, protože on je ten, který je vítězný golman teďkom aktuálně z posledního zápasu, on ho vychytal a podle mě, pokud, dokud si nepřipíše prohru, tak by on měl být ten, kdo naskočí do semifinále s Motorem. Takže naopak by je mohlo rozhodit to, kdyby tam nastoupil Matěj Machovský. Třeba. Já myslím, že zase na druhou stranu ty kluci opravdu, i co můžu já sledovat, často stojím vedle střídečky, tak si hrozně fandí teda. Jako mají spolu extrémně zdravý vztah, což teda dřív s bývalým rankářem Sparty Salákem zdaleka tak nebylo, aspoň tak jako nepůsobilo. Ale teď Machovský a Huránček jsou podle mě dost nastrýmaní, jsou to zkušený golmani. Včera jsem mluvil právě s Petrem Přikrylem a ten mi říkal, že oba jsou i jako dost jako empatický, že se dokážou vtít do toho druhého, že přesně ví, čím si prochází a tím pádem jako nemáš důvod mu házet klacky pod nohy, jako nevěřit mu, nedržet mu palce, naopak, oni si jeden nastříje ještě a druhý mu tleská po každém zákroku, přijedou, baví se spolu, po zápasech se jako s ním. Platí to o celý té kabině, jako z ní jde síla tentokrát. Zdravá, myslím, jako ta správná, která může nějaký úspěch udělat. To taky nejen na papíře, ale cítíš to tam, že to jako funguje. Tu reálnou, psychickou, lidskou sílu, která tyto kabina drží pospolu. I ten způsob, jak se společně radujou, třeba po té výhře, to prostě po těch brankách společně. Poznáš, že to není hraný. Přesně. To reálný, že spolu drží. Že Sparta je opravdu silná. Nejen jako když vidíš jména, ale... Jako každý rok, každých posledních 15 let, kdy jindy, když... Kdy jindy, ale teďka fakt jako. No nic, půjdeme na poslední sérii, ze kterých vzešel soupeř Sparty pro semifinále. Motor České Budějovice, Pardubice, 4-1. Tak Pavle, teď je to na to. Obracíme se na tebe. Teďka zase přijde můj monolog, která kamera bude moje, já se vezmu všechny tři takhle. Mě vlastně zajímá, co jsi čekal od téhle série. Jaký byl tvůj tip před startem série? Jak to dopadne? Protože, že jo, motor byl... Neříkej ty tipy naše teďka zase. Motor byl, ne, ale já jsem trefil postupující. Takže... My taky jsme trefili postupující. My jsme říkali, že 4-3 vyhraje motor. Jo, a... Čekal si, promiň, že motor odpočatý zkušený hráči, že to bude poznat. Na druhé straně Pardubice, krize v základní části na konci, naopak dobrý výkon, zvedli se proti Karlovým Varům, tak co si ty jako čekal od té série vlastně? Čekal jsem, že postoupí Budějovice, protože za mě ty Pardubice nebyly nachystaný na playoff, nemají tým, který by v playoff mohl udělat výraznější úspěch. To se nepovedlo. Za mě tam jsou schopní hrát technický hokej, rychlý hokej, po rozích si to třeba i dobře dávat, vymíchat někoho, ale nemají třeba nemají klasického power forwarda. Tím spíš, když se jim zranil Musil. A s odchodem Musila, najednou tam nebyl ani jeden hráč, který by tohle to zvládal. Který by se tlačil do branky, který by dával, jak oni to i často říkají, ty sary, nám chybí špinavý góly. No jasně, protože tam jako nemá kdo dotlačit do té brány. Špinavý hráče. Nemají špinavý hráče, sedí to tam. Pak navíc jako měli opravdu velkou personální nouzi v defenzivě. Pardubice jsou zajímavý tým, ale, nebo byli zajímavý tým, ale... No ne, protože oni začnou být zase ještě zajímavější tým, protože tam se všechno zase... To je lepší popis série. Byli zajímavý tým a všechno se tam zase změní a začnou to stavit zase od znova. Jako takhle, tam třeba... vidíš tam určitě to, že určitá jako... Ta koncepce, o který jako rádi mluví, tam je v tom, že tam opravdu ty mladí hráči hrajou.
že třeba ať je to Kofer, ať je to Rohlík, Matěj Blimel, ten je tam už druhou sezónu hraje fakt hodně dobře. Hrádek, přesně tak. Tyhle ty hráči jako i Lukáš Anděl, který mu je 22, ale ten už jako není tak úplně mladý, už mu není 20, že jo. A, no ne, tak jako přece to už jako od 22 do nějakých 24 už čeká, že už tu roli jako jsi schopný říct. Já to beru, jsem mazák. Jasně, my tady furt do 26 budeme říkat, že ty mladý hráč. No. Už úplně není mladý, že? Jako, jak tam máš těch 21, tak už máš přece něco ukazovat, že? A oni těm hráčům dávali prostor, a to chci říct. Tam je klíčový, že ty si říkal, že oni hráli dobře proti Karlovým Varům. Dobře hráli tyhle mladí hráči. Mm-hmm. A tyhle mladí hráči tu sérii proti Karlovým Varům udělali. A oni dojeli na to, že Anthony Kamara byl absolutně nulovej. Nebyl. A už v té základní části nebyl. A ono je zajímavý, je třeba to samý, vlastně v podstatě předved i v playoff nazad, rok zpátky, proti Boleslavi, kde Pardubice byli nadšený z toho, jak Kamara dohrává ty emoce, jak hrozně bojuje, jak je úplně prostě ta vášeň tam je. Jenže on ten tým oslaboval. A ani on tenkrát jako nedokázal ten tým protlačit přes mladou Boleslav. A teďka byl daleko horší. Teďka tam nebyly ani ty emoce. Mm-hmm. Teďka měl jeden dobrý zápas ve čtvrtfinále proti Budějovicím v druhém zápase. Tam byl vidět, měl dvě asistence, tuším. A fakt si říkal, jo, dobrý. Ale jinak na 8 zápasů v playoff a on zahrál dobře jeden. To je málo. To samý třeba čekal od Roberta Kousala, že za to jako víc vezme. Taky nebyl vidět. Měl fantastický období v základní části, ale taky jako nebyl on v tu chvíli ten lídr. No a nemůžeš přece jako v playoff nemůžeš hrát na Roberta Říčku. Jenom jednoho hráče, to zkušenější. Potřebuješ tam i zkušený hráče. Výborně hrál Jan Kolář, jasně. Ale to je málo. Proti byly ty České Budějovice, kde ty zkušený hráči hráli... jsou jenom v podstatě. Jako. Nejsou tam jenom zkušený hráči. Tam jsou zkušený hráči a odložený hráči z jiných týmů ještě. a ty zkušený hráči hráli svých 100%. Všichni. Což jako je skvělý. Jo? A navíc ještě teda za mě, jako teda mužem série, je teda za mě úplně jasně trenér Modrý, přesně tak, jako. Protože ten, co předved, jako, a to jsem zvědavý, jestli zkusí takhle cvičit i Spartu. Já to skočím, začal mi sledovat na Twitteru, jo, dneska. Když jsme u toho, prostě. Jaroslav Modrý má Twitter. Normálně legenda. Tebe jo, mě ne. Já jsem vlastně neupoutal, hele. Já to bych jenom chtěl říct, že spolu máme taky Twitter. my máme taky Twitter, tak jestli by to šlo, tak jako, mě by to asi udělalo radost. Já nevím, co říct, no, tak koši, jenom jsem si chtěl do toho vstoupit, víš, když přišla na něj řeč. Ty jsi prostě chtěl zamachrovat. Ne, anebo to je nějaký fake profil, člověk neví, víš, tam jako v té tom světě. Jestli tam není fotka v bekovce, tak to není moc. Je tam fotka v dresu LA Kings, ještě. Tak to je možný. Víš, jako v dobách aktivní, nejlepší kariéry, nejlepší léta, zámoří. Tajnou mi tam blikl Jaroslav Modrý vás sledu, říkám, jak Jendo, radši to tak někam. Radši buď opatrný, než s ní naváží kontakt. Ne, jako, tak to je jasný, no. To je jasný. On taky může být nějaká Jaroslava Hulková z Prahy 6. Jo, to bude teďka, jako je to velmi častý, že, no, že no, kluci, co se stává. No, mění profily na sociálních sítích. Zůstal bych v hokeje, pojďme k geniálnímu tahu Jardy Modrýho. Ale byly dva. Povídej. Takovka? Tři. Vlastně 4, že i pak sum dal, když prohráli. Ne, dva. Protože třeba druhý zápas série. Byly Pardubice úplně jasně dominantní herně. Ty jsi říkal prostě přesně, to je ten zápas, kdy máš vyhrát, kdy musíš vyhrát. Dali 4 tyče, fakt úplně královali. Jako jo, to byla jen otázka, to jsi říkal, to je prostě jen otázka času, než jako oni ten zápas vyhrajou. No a když si to vezme takhle zpětně, jak se ta celá série vyvíjela, jo, tak v tom zápase to byl vlastně jediný zápas, kde dělal halo David Štich. Nikdy jindy nedělal takový bugr, jen tady. Snažil se vyprovokovat Kamaru Krvačce, Jana Koláře, pořád tam jezdil, něco zkoušel, nehrál tolik, o reklamních pauzách tam dělal kolečka kolem Dominika Frodla, něco mu tam hučil do hlavy, jo. A když jsem se pak na to ptal trenéra Modrýho, tak on říkal, že tohle je prostě jako playoff, a jestli to byl jako jeho pokyn, tak on se tvářil jako, že jo, že to přesně byl jako záměr. A určitě jsem si jistý, když vím, jak trenér Modrý vede motor, že to určitě nedělal David Štich jen tak jako, že si řekl, a já jdu blbnout.
to ani ve snu. No pozdraví Dominika. Přesně, jdu si pokecat Dominika. Srdí slůvko. Jo, jako, ono je to třeba jako špinavý, co udělal, ale za mě to je naprosto geniální. Fakt já jsem tam hnedka viděl podobu s Seanem Averym a když on hrál za Rangers a proti New Jersey Devils, přesně. Nebyl to v pravidech, vzal hokejku a šel mu tam mávat pár centiáků před ksichtem hokejku. Rozhodčí nevěděli, co s tím. Brodér naštvaný, jednomu fláchnul. Rangers hráli přesilovku, nevím, jestli dali gól, ale prostě rozhodně. Pro příběh dali gól. Ale pro příběh dali asi 4 góly. A jedným přesilovce. Přesně tak. 4 různých hráči. Ne, ale ten fort byl v tom, že on tenkrát hrozně rozhodil Brodéra, že jo, toho klíčového hráče. A tohle přesně, ten Štich jezdil dělat s Pardubicama. Oni říkali, že nerozhodil, že vůbec jako je to logický, jako nepřistoupili na tu hru, ale to prostě v tom zápase si ho všimneš. Víš, že tam něco dělá. A prostě jen se dívám na trenéra Modrýho, který viděl, že ten zápas mu ujíždí pryč a snažil se udělat něco, aby se to nestalo. Jo? A třeba si naklonil štěstí, nevím, jo? Ale možná bylo to nějaký procenta, proč třeba Pardubice ubrali, proč třeba nedali gol, proč se koukali, jestli tam někde není ten bláznivý Štích, jestli ti nejde jednu vrazit někde. Může být. A nakonec Lukáš Pech, nevím, 20 sekund před koncem, dal spoza brány gol, že jo? A ten zápas vyhráli. Ale nevěděl o tom, že ho dal, že jo? Ani nevěděl o tom, že ho dal. A tohle bylo jako... Za mě zatím nejlepší moment celého playoff. Tak. No a pak přišel ještě podle mě lepší. V posledním zápase s Dominikem Hrachovinou. To jako to mě úplně, z tohohle mě spadla čelist. My jsme seděli s kolegou Mírou Horákem, viděli jsme jako, že po druhém gole v 6. minutě trenér Modrý odvolává Hrachovinu, seděl na lavici a Míra říká, jo, to asi je nějaká výstroj, tam si upraví výstroj. A jsme koukali a říká, to není výstroj, jako. On byl fakt naštvaný. To nebyla výstroj, on tam s tím jako říznul, že on jako fakt to byl na prdlej. A ta věc trvala třeba asi 3 minuty, ono se odehrálo jenom 13 sekund. A šel tam zpátky, byla tam reklamní pauza a Jan Strmeň tam byl připravený, že ten sám dělal ty své rituály, jo, že teda do toho zápasu, kde prohrávají 2-1, najednou se před ním zase zjeví Hrachovina, jako, tak odchod, jo, tak odjel pryč. A tak když na to padla pak otázka na tiskové konferenci, tak on pak jako trenér Modrý říkal, že to byl jako přesně jako záměr, že ho chtěl naštvat, že chtěl Hrachovinu naštvat, protože zase viděl, že ten zápas, myslím si, že to je, kdyby Pardubice vyhráli, bylo to 3-2, jedeš do Pardubic, do té plné haly, která prostě tým má euforii, že už vyhrál druhý zápas, bude to 3-3, vrátíš se do Budějovic za stavu 3-3, když prohrál třikrát po sobě, to nechceš. Zase se snažil něco udělat na začátku zápasu, aby to tak nebylo. No a pak jako, já jsem mu říkal, a jako nebavte se, že to Hrachovinu naštvete až moc, prostě geniální ty jeho věty ve stylu jako hledání cesty k vítězství, tak tady zase říkal, když uděláš rozhodnutí, tak si s ním musíš jít, a já jsem s ním žil. Amerika. A pak jako on říkal, koukal jsem na něj a když už tam jako začal mlátit to výstrojí, tak jsem mu řekl, víš co, moc je zpátky. Seber si to a běž. Ukaž se. Tak Hrachovina našel. Ale jako za mě zase jakoby geniální psychologická věc, že on jako přesně jakoby načet toho Hrachovinu, ví jak ho nasměrovat k něčemu, protože podle mě, když to uděláš když to uděláš 90% brankářů v extralize, tak se ti sesypou nebo něco. Ne, on ví, že ho jako vyloženě nasere tím správným způsobem. Teď jsem chtěl říct, že koukal jsem se na postupující týmy, na všechny tyhle ty a udělat to komukoli z brankářů, který chtěl v finále, tak se rozsype. Jo. A nebo to nebude chápat a jako bude si říkat, co tohle mělo znamenat, jaký to mě učil prostě. Jo. A jako podle mě ani Jan Strmeň to nevzal blbě ve výsledku, protože po zápase, když se dokud tam uvolákal na čeně, jo, mám shutout, jako řval tam, jako celý se to svezl, jako je to zase věc, která ti ten tým umí, jako nakopnout stmely, když vidíš, jak to funguje. Jako třeba i ten Dominik Hrachovina mě hrozně překvapil. Když ho vezmeš jako v základní části, tak si jako říkáš, dostával dost jako divný góly, hodně gólů. Když ho vidíš, tak si fakt říkáš, že to je takový jako, nevím. Nevíš. No takový bumberlíček, který prostě je v bráně, že jo? Jo? To je další titulek. No je tak, bumberlíček. No je tak jako na dva umá, nebo měl, že jo? To jako bylo vidět, když ho vidíš bez výstroje, jakože úplně to není jako vyřezaný atlet, jo. Ale najednou teďka v tom playoff přestal být ten bumberlíček. On jako chytá fakt špičkově. My jsme to už jako řešili i před playoff, že on má dva tituly z Finska, jeden sám vychytal. A když si pamatuju z Liberce, tak tam chytal skvěle v základní části, pak playoff se nehrálo, ale vím přesně, jak říkal, hele, na tom fakt vůbec nezáleží, opravdu je důležitý, co přijde v playoff, jako tam my se musíme prodat, tam my se musíme ukázat. No stejným stylem, jako on postuje v Budějovicích, protože to, jak chytá v playoff, tak je naprosto brilantní a jsem hodně zvědavej,
jak bude vypadat proti Spartě. Hmm. Hodně zvědavý, protože ta má mnohem větší kvalitu než Pardubice. Bude asi, čekám, že bude mít víc práce. A ještě víc jsem zvědavý, jestli právě trenér Modrý něco vymyslí zase. Jestli na něco přijde. Víš, že to je inteligentní chlap, jako jak tahama na hřiště, tak i mimo něj, že sleduje správný lidi a tak celkově, takže... No, sleduje trendy. Sleduje trendy. Moderní. No ale pozor, jako mně se hrozně líbí. Jako v něm fakt vidíš takovou tu, jako já si fakt myslím, že to je jako hrozně slušný chlap, jo. Že ty vidíš, ty tam jako i my tam sedíme v tom tiskáči, pak píšem a on vždycky, když jsi v těm Budějovicích, tak on jako přijde, nashledanou pánové, on se přijde jako rozloučit, jo, jako vidíš tam, že je jako jiný, že... Správně, ale. Jo, je správně jiný. Fakt jako svým způsobem trenéru Modrýmu jako musíš fandit. Hmm. Možná nakonec ještě nechme slovo u Pardubic a toho, co se tam chystá, že jo? Taky no. Asi podobně, možná ještě větší třesk než kdekoliv jinde. Výměna trenérů, spekuluje se o příchodu spousty velkých jmen z řady hráčů. Budou slavit 100 let. I z KHL. Budu slavit 100 let, tak přijde Pavel Gross do Pardubic jako trenér? Hele, bylo by to hodně zajímavé, kdyby se v extralize zjevil. Já myslím, že asi každý by ho chtěl vidět, protože... Každý by ho čekal na Spartě, ale... Každý by ho čekal na Spartě. A tam není místo. Tam už je zabráno. Tak, Sparta si plácla s Pavlem Paterou na příští sezonu. A jako Pavel Gross by byl určitě zajímavý oživení, jako jak by ho extraliga přijala, jako tak výhodu má, na rozdíl třeba od UV Krupa, že mluví česky. Pořád ještě mluví česky. Jo, jasně, mluví česky. Žije přes 20 let v Německu, ale mluví česky, takže jako neměl by trouble v tom, že by mu někdo jako podrejval ho někde bokem, protože se domluví. Hmm. Říká se o něm, že je hrozně náročný trenér, že je fakt takový jako totální workoholik. A nepoznali jsme to, nevíme, že všechno to je, co čteme. Z doslechu. Německo nesledujeme jako NHL. Jako určitě působí velmi zajímavě. No ale já si zase myslím, že aby uspěl v Pardubicích takový trenér, pokud se s ním Pardubice teda domluví, a tak by musel mít nastavený prostředí, musel mít nastavený jako klima na to. Jo. Což jako třeba cítíš, že jako Richard Král, když přicházel se svojí bandou, tak tam to tak je, jako jsi slyšel z toho Petra Dětka, to totální nadšení, máme ty nejlepší trenéry, teďka jsme to ukázali. A teďka vlastně jako slyšíš taky to, no my jsme to věděli, že to jako byla to nouze, my jsme jako v tu chvíli vzali, bylo to dobrý, ale provizorní v podstatě, ale teďka to opravdu přijde, teďka, jo, a takhle to tam je s každým v těch Pardubicích, jo. Přišel, nevím, Dominik Frodo a teďka konečně máme brankáře, teďka slyšíš, co jako teďka jako na něj jakoby... Vyplouvá. Jo, v tuhle chvíli Petr Dědek zase jako, no, tak Dominik Frodo jako nebylo to, jako ono, blablabla. Jo, stejně jak rok zpátky natřel Jakuba Nakládala, když vypadli z playoff, přitom když tam Nakládala vítali, tak konečně přišel Kuba, protože cítí, že tohle je organizace, která má úspěch, která někam směřuje. Nevím, já z tohle mám hrozně zvláštní pocit. Hezky se mluví. Dva extrémy naprostý, žádné jako střední. Ale tam opravdu, ty můžeš být hrdina v Pardubicích a za dva měsíce budeš největší padouch. Jestli tam vůbec budeš, jo. Jako takhle, jemně sympatický, že ten klub jako říká, my chceme vyhrát. Jo, mně to přijde super. Blbě to zní od Zlína, když to říká před sezónou, ale přece jako, já třeba fakt nemám rád ten přístup, jako když vím, že ten tým mám silný, vím, že do něj investuju, tak budem říkat, no tak byli bychom rádi, aby jsme dali to čtvrtfinále, protože přece jen, no pak zkusíme se uvidí, to. Zkusíme to, ne, přece titul, to jdeš vyhrát. Titul, ne, to je prostý slovo, jo. Postup, jo. No to zápas od zápasu jdeme a... Tohle mě na nich fakt mě to je sympatický. Jenže myslím si, že se asi Petr Dědek snaží, aspoň to mě působí jako trošku cestou Vsetína. Já to nakoupím a vyhraju s tím. Což jako si myslím, že to úplně jako nefunguje. Nebo takhle, kdyby nakoupil, jak nakoupil Vsetín, tak to fungovat bude samozřejmě. Teďka se o to snaží. Já si myslím, že pro něj jako pro člověka, který takhle dělá hokej, je současná situace v KHL především tak strašně lákavá, že ty hráči sem prostě z největší pravděpodobností přijdou. Tam to u děti musíš nahodit prostě. A tam to prostě nahazuješ a nejednu, že jo? Ty nahodíš to vlastně všem a něco se chytne a i tak ten hráč bude těžce na standardní, na současný poměr. Určitě zkoušej, že mluví, čekají na Lukáša Radila, čekají na Tomáše Hiku, na Sedláka, Vil do brány, Čerešňák do obrany. Jo, ten tým vypadá, že může být hrozně jako našláplej, nařáchlej. No jo. Ale jestli ten trenér, který tam bude mít jako klid s tím týmem jako pracovat, jestli bude moct hrát to, co chce, jestli mu do toho nikdo nebude povídat, že jo. Protože mně přijde třeba úplně jako nereálně, ty, když se na to kouknete zpátky, tak přece jako ten vyhazov Jakuba Nakládala, jo.
Když ti tam přijde předseda představenstva po zápase, kde prohraješ s Českýma Budějovicema, jako to bylo 30. prosince, a on ti tam přijde hned potom... Strašně důležitý zápas. Strašně důležitý. A přece... Slovo všechno. Pardon, celý pořád nahoře, že jo? No, jo, dostali 6-1, mám pocit, nebo kolik to bylo. Dostali kotel. Nikdy by 10. Ale ten předseda představenstva přijde do kabiny a bude tam jako drbat brankaře Kloučka. Proč, pro boha? Jako za mě silný trenér, tam jako v tuhle chvíli toho člověka nemůže pustit. I když to je jeho šéf, tak jako tady vládnu já, vypadni. Jako v Tradově se taková legendární historka. Dávej. Kdysi, on Miloš Říha starší, Ondřej Heřmanovi, když tam působil dřív, tak mu zakazoval chodit do kabiny. Prostě řekl, že tam nesmí. Tam prostě, on to tak měl nastavený, Říha senior. Tohle je moje teritorium. Jo, tady je moje a sem nikdo nepoleze. Samozřejmě, když byla fakt krize, tak se ho nikdo neptal a Zbyněk Kusí tam lítnou, že jo. Ale to nebylo tak úplně často, on tam jako neles každý druhý zápas. A jednou říká se, nevím, jestli to je pravda, ale říká se to, ale já věřím tomu, že to pravda je, že Ondřej Heřman jednou šel do kabiny a viděl, že se blíží Říha, tak před ním skočilo skříně. Údajně to je pravda, jako já slyšel jsem to ze třech zdrojů. Ne, Miloš! No, nevím, jestli to jako si ty zdroje vzájemně v to nepodporují, ale mě to k tomu prostě sedí. Protože tak silnou pozici on tam ten Říha měl, jako jo. A teďka, když se podíváš zpátky, tak po tomhle strašně důležitým zápase s Českýma Budějovicema v prosinci, ti tam přijde předseda představenstva a začne tam kázat v kabině, jaký kulový chytal brankář Klouček. V tu chvíli se do něj pustí Jakub Nakládal a je z toho šílená aféra, hádka jí dvou a Nakládal končí v klubu. Jako, řekneš si, pokud byl kapitán problémový, tak přece je to věc trenéra, aby řekl, jako já ho nechci končí. Pokud nebyl problém... Takže trenér obešel. Jo, přesně tak, jo. Nikdo se neptal trenéra, jak to cítí. Prostě přišla hádka s vedením, Bůh Nakládal, konec, vypadni. Jo, takhle přece ten klub, který má zdravě fungovat, tak přece tohle to je nemyslitelný. To je blbost, naprostá. Nedovedu si to představit, jako... Lepší Říha v kabině, než Heřman ve skříni. Jo, ale to je ono, že prostě tohle oni si musí vyřešit. A dokud tyhle věci nevyřeší, dokud se tohle bude dít dál, ať přijde jakýkoliv trenér v těch Pardubicích, tak ho zase přijmu, že to přijde ten nejlepší trenér ve vesmíru, který přichází a který jde vyhrát konečně ten titul, že jo, je z tý výročí a my tu vyhrajeme, teď jsme nakoupili, teď jsme silný. No, ale... pokud to bude coach, se kterým se budou předsedové představenstva schovávat do skříně, tak máš šanci na úspěch. Tak máš šanci na úspěch, jo. Jenže je otázka, jestli předseda představenstva tam takovýho trenéra pustí. To je věc. Jaký vliv má na majitele Petra Dětka? To je taky věc. Tipy? Pojďme to otipovat. Kdo chce začít? Hele. 4-2. Taky. 4-2 Sparta. 4-1 Sparta. No tak to bychom měli možná vidět. Nebylo toho, no. To tady nemuseli vůbec jako vejít tak dlouho. Díky za pozornost a vidíme se po semifinále, před finále. Díky. Mějte se hezky. Užijte si hokej. Mějte se.